Petr Jan Brandl, německy Peter Johann Brandl, se narodil 24. října roku 1668 v Praze. Byl synem rodičů původem ze selského prostředí. Jeho otec byl Michal Brandl, krejčí pravděpodobně německého původu. Matka Alžběta pocházela z české rolnické rodiny z Přestanic. Finanční situace rodiny se brzy výrazně zlepšila poté, co se Petrův otec začal věnovat výčepnictví. Mladý Petr Brandl získal vzdělání na jezuitském gymnáziu u svatého Mikuláše na Malé Straně. V 15 letech nastoupil do dílny pražského malíře Christiana Schrödera, který se v roce 1694 stal správcem hradní obrazárny. Schröder, který se zabýval převážně kopírováním obrazů z této obrazárny, mu však nemohl předat víc než základy malířské techniky. Alespoň mu tedy zprostředkoval díla zde vystavených starých mistrů, například Tiziana, Veronezeho, Tintoretta nebo Rubense. U Brandla není doložena také jeho žádná z tehdy obvyklých tovarišských cest do zahraničí, kde by mladý umělec získal potřebné zkušenosti, ale domácích malířů byl ovlivněn hlavně díly o generaci staršího Karla Škréty a ze svých současníků poté Michaelem Leopoldem Willmannem, jeho chráněncem Janem Krištofem Liškou nebo, a to zejména, Michaelem Václavem Halbachsem. Z dalších pak Janem Rudolfem Bissem nebo Abrahamem Godimem. Přátelství ho pojilo také se sochařem Matyášem Bernardem Braunem, který pravděpodobně využil jeho kresby pro návrh slavné sochy svaté Luitgardy, určené pro Karlův most. Ve svém díle dospěl Brandl k vlastní syntéze těchto malířských podnětů. Rané období jeho tvorby je poplatné běžným dobovým přístupem k barokní malbě. Využívá dynamické a elegantní kompozice. S uměleckou vyzrálostí nabývá jeho tvorba charakteristických rysů. Malby se vyznačují mnohdy až prostorovým efektem, kterého dosahuje tahy tlustou pastou barvy. Bravurně zvládá práci se světlem, využívá také metodu šerosvitu. Jeho dílo je však značně nevyrovnané s velmi kolísavou kvalitou. To je patrné především v jeho pozdním období. Brandl se věnoval převážně náboženským tématům,
ale významně je v jeho práci zastoupena i portrétní tvorba a nevyhýbá se i profání motivům. Objednavateli jeho děl byly velké klášterní domy, například benediktíni, cisterciáci nebo karmelitáni a významné šlechtické rody. Maloval například na panstvích ve službách Šternberků, Lažanských, Černínů nebo Lobkoviců. Petr Brandl byl zajisté geniální umělec, avšak jeho soukromý život byl velmi neuspořádaný. V roce 1693 se oženil s Františkou Helenou Klosovou, se kterou postupně zplodil 3 děti. Rok na to vstoupil do staroměstského malířského cechu. Usedlé rodinné prostředí zřejmě bohemskému a pracovně vytíženému malíři příliš nevyhovovalo, a tak se brzy po sňatku začínají množit stížnosti manželky, že s ní nezdílí vydělané peníze. Podobné problémy měl i s cechem, kterému byl povinen odvádět poplatky. Za svá díla byl sice poměrně dobře placen, ale peníze většinou prohýřil a byl tak často zadlužen. Ocitl se dokonce několikrát ve vězení. Manželku i s dětmi opustil a bezúspěšně doufal v konsolidaci finančních poměrů, když koupil podíl zlatého dolu v Jílovém a později také v Kutné. Hoře se Petr Brandl objevil dvakrát. Nejdříve to bylo jen nakrátko, po jeho práci pro kostel svatého Bartoloměje v Kolíně. Po druhé a vlastně definitivně přijel do Kutné Hory v roce 1734. Byl zlákan příslibem objednávky a snad také představou bohatství spjatého s městem, které je již dříve přitahovalo horním podnikáním. Pracoval například pro řád cisterciáků v Sedlci, svědčí o tom velké kostelní obrazy, které jsou vystaveny v katedrále Nanebevzetí Panny Marie. Významný obraz Boží Trojice zdobí velký oltář kostela svatého Jakuba. A v
avšak většina zakázek, které dostával, se podobala milosrdné výpomoci, poskytované jen s nedůvěrou a s neskrývanými obavami. V Kutné Hoře také skončilo o rok později umělcovo neklidné životní putování. Zemřel zde 24. září roku 1735 v 9 hodin na večer v hospodě u Černého koníčka, nejspíše po srdečním záchvatu. Vynesli jej prý na dvůr, položili na slámu nebo dokonce na hnůj, kde slavný mistr naposledy vydechl. Když přišli pečetit jeho pozůstalost, nenašli nic, ani barvy, ani štětce. I ten kožich na spaní byl vypůjčený, patřil snad malíři Rainerovi, jehož první umělecké kroky kdysi Petr Brandl řídil. Pohřeb, který město na úřední útraty vypravilo, byl však slavný. Petr Brandl byl pohřben v kostele Panny Marie na náměti. Hrobní deska byla opatřena iniciálami PB. Petr Brandl patří k nejdůležitějším reprezentantům vrcholně barokní malby ve středoevropském prostoru a ve svých nejlepších pracích dosahuje tehdejší nejvyšší úrovně.